Vážení a milí posluchači, vítám vás u dalšího pátečního vysílání studia Berlín Svobodného rádia. Dnešní pořad se bude týkat velice závažných témat, a to národní suverenity, jejíž podstatnou část se nám chystá odebrat Evropská komise. Evropská komise zneužila té takzvané koronavirové pandemie k tomu, aby si nárokovala řídit zdravotní situaci ve všech členských státech Evropské unie. Přitom zdravotnictví je jednou z oblastí, které spadají do kompetencí jednotlivých členských států a kde má Evropská komise jen velmi omezené kompetence. A co je nejvarovnější, Evropská komise by na prvním místě chtěla převzít kompetenci vyhlašovat zdravotnický nouzový stav v rámci celé Evropské unie, což by vedlo k naprosté katastrofě. Jako druhé nebezpečí je nutné zmínit snahy Evropské komise v čele s Ursulou von der Leyen doslova v uvozovkách svléknout všechny občany Evropské unie do naha. No a to ve smyslu prověření jejich majetkových poměrů. K lepšímu pochopení kroků Evropské komise se vrátíme i k tématu Great Reset, velkému resetu, kde budu hovořit o jasných plánech a cílech globalistů, zastoupených zejména Světovým ekonomickým fórem. Samozřejmě se těším, a nejen já, na vaše SMS dotazy na čísle 605 760 791 po celý čas vysílání, no a potom od 8:45 na tomto čísle i na vaše telefonické dotazy. A ve vysílání dnes opět po delší době vítám i Jirku Froňka. Jirko, dobrý večer, zdravím tě z Berlína. Také zdravím, dobrý večer. Tak, začnu prvním tématem a tím je tedy Evropská komise, která chce sama v Evropské unii řídit nouzové stavy. Evropská komise chce samozřejmě větší pravomoc v otázkách zdraví. Vyžaduje nejen více pravomocí, peněz a personálu, ale také chce, aby bylo možné snáze vyhlásit nouzový zdravotní stav. Moc Evropské unie je minimálně v tomto směru omezená. Koronavirová pandemie jí to bolestně jejím institucím v Bruselu ukázala. Například, když hodně členských států při té takzvané první koronavirové vlně v Evropě na jaře 2020 zavřelo své hranice, provedli to často bez koordinace s Bruselem nebo sousedními státy. No a to se Evropské komisi ale vůbec nelíbilo. Ale i mnoho měsíců po první vlně musel Brusel opakovaně hledat podporu u členských států, například s uznáním rychlých antigenních testů na koronavirus. V listopadu 2020 Evropská komise, která sleduje dodržování evropských smluv, doporučila, aby při kontrole cestujících byly povoleny také tyto testy. Ze strany Evropské komise bylo potom učiněno následující doporučení. Přesnější PCR testy bylo na některých místech stále obtížné sehnat a často trvalo příliš dlouho, než byly výsledky k dispozici. No konec konců výsledky testů nemohly být příliš staré. Výsledky antigenních testů však již mnoho zemí Evropské unie dlouhodobě neuznává. Až koncem ledna letošního roku členské státy v zásadě souhlasily s uznáním antigenních testů z jiných zemí. A teprve v polovině února se členské státy dohodly na seznamu uznávaných značek testů, no a to zhruba čtvrt roku po doporučení komise.
To jsou jen dva příklady toho, jak koordinace mezi 27 zeměmi Evropské unie na kontinentu zpozdila reakci na krizi. Abyste mohli bojovat s pandemií, musíte v klíčových okamžicích rychle reagovat. Evropská unie však tuto rychlost postrádá, zejména v odvětví zdravotnictví. A to je, si myslím, samozřejmě dobře. Proč? O tom se budeme bavit po ukončení tohoto příspěvku. Problém pro Evropskou komisi, který se vyskytl zejména na začátku pandemie. Evropská unie nemá v oblasti zdravotnictví téměř žádné kompetence. Evropské smlouvy stanoví, že až na několik výjimek, jako je registrace léčivých přípravků, je zdravotní politika zcela záležitostí členských států. To lze změnit pouze změnou evropských smluv. Projektu, který se od poslední extrémně těžké a téměř neúspěšné změny Lisabonské smlouvy odvážil provést jen skutečně málo kdo. V každém případě by bylo sporné, zda by jednotlivé členské státy dali Bruselu větší pravomoci v oblasti zdravotní politiky. Stejně jako u daňových otázek se členské státy ani v této oblasti nechtějí vzdát rozhodovací pravomoci. Jak ukazuje například německá diskuze o zavírání nemocnic, překážkou jsou národní, řekněme, citlivosti na zdravotnické téma. No a rozdíly jsou také značné. Samozřejmě nemoci a nehody mohou postihovat všechny občany Evropské unie stejným způsobem, ale zdravotní systémy v zemích Evropské unie se velmi liší. Někdy je zdravotní systém financován ze společného daňového fondu, někdy, jako v Německu například, existují na zdravotní pojištění samostatné příspěvky. No a v zemích, jako je Dánsko, je to potom především stát, který organizuje zdravotní služby. Německo je naopak na trhu ve srovnání s ostatními evropskými zeměmi obzvláště silné a umožňuje lékařům a nemocnicím relativně volný obchod. Různé jsou i kompetence. Ve Francii například proti koroně očkují lékárníci, v Německu pouze lékaři. Evropská komise však chce být lépe připravená na další pandemii nebo další silnou koronavirovou vlnu, aby mohla v budoucnu reagovat rychleji. Evropská komise proto zahájila celou řadu legislativních návrhů s cílem v budoucnu převést více kompetencí v odvětví zdravotnictví na orgány Evropské unie. Hlavním cílem Evropské komise je jednodušší vyhlášení zdravotního nouzového stavu. Tato reforma má tři pilíře. Za prvé, agentura Evropské unie pro léčivé přípravky EMA má získat nové kompetence. Centrum Evropské unie pro prevenci a kontrolu nemocí ACDC má získat více peněz a zaměstnanců a po členských státech chce v oblasti prevence v budoucnu těsnější spolupráci. Kromě toho chce Evropská komise v budoucnu usnadnit vyhlášení zdravotní nouze v celé Evropské unii. Toto je velice důležité, oni chtějí usnadňovat vyhlašování nouzových stavů. Zatím dokáže pouze určit zdravotní krizovou situaci. Postup, který je založen na rozhodnutí členských států, je však pro Evropskou komisi velice náročný. V některých případech musí Evropská komise dokonce koordinovat činnost se Světovou zdravotnickou organizací WHO.
Rychlejší detekce by mohla urychlit reakci Evropské unie v příští krizi. ACDC by pak například mohla vyslat speciálně vyškolenou pracovní skupinu složenou z lékařů, epidemiologů a vědců, aby podpořila místní síly na problémových místech v členských státech. Bez nařízení nouzového stavu by to ale nebylo možné. Pracovní skupina dosud neexistuje. Měla by být také vytvořena novou reformou. Nouzový stav by zajistil rychlejší reakci podle Evropské komise i jinde. V budoucnu by léková autorita EMA mohla donutit podniky a členské státy, aby se vzdávaly údajů například o zásobách léků nebo dodavatelských řetězcích při výrobě léků. Odkud pocházejí účinné látky, jsou k dispozici, jak dlouho ještě členské státy a společnosti dosud tyto informace sdělovaly agentuře EMA pouze dobrovolně. No jak pak by ne? Fakticky by došlo zejména k prolomení obchodních tajemství. Definice pro nouzový stav ale stále chybí. Nyní čelí Evropská komise s jejími plány na převzetí kompetencí celoplošně v EU vyhlašovat nouzové stavy silné kritice. Právníci například z Freiburgského centra pro evropskou politiku se zkratkou CEP varují, že návrh komise na odpovídající nařízení nedává členským státům Evropské unie dostatek spolurozhodovacích pravomocí. Je rozumné, aby komise na pozadí koronavirové pandemie vytvořila jasná pravidla, říká právník CEP Patrick Stockenbrand, který nové nařízení analyzoval se svou kolegyní Nataliou Nolenovou. Analýza je k dispozici například německému deníku Welt. Je však matoucí, že Brusel v nařízení jasně nedefinuje, co je to mezinárodní mimořádná událost, za jakých podmínek k ní dochází, kolik členských států musí být zasaženo a kdy takový výjimečný stav znovu skončí, říká Stockenbrand. Z pohledu obou právníků nejsou členské státy do rozhodnutí vyhlášení nouzového stavu dostatečně zapojeny. O takové mimořádné události musí rozhodnout alespoň Výbor Evropské unie pro zdravotní bezpečnost, říká spoluautor Nolen, protože taková rozhodnutí dává orgánům Evropské unie zvláštní pravomoci. Proto musí být členské státy zapojeny na vysoké politické úrovni. Žádost Evropské komise je určena především poslancům Evropského parlamentu. A nyní pozor, vážení posluchači, poslanci budou návrh projednávat 13. září. Poté se členské státy a poslanci budou muset dohodnout na konečném legislativním textu. Je tedy více než zřejmé, o co vlastně Evropské komisi jde. Chce sama bez jakýchkoliv překážek rozhodovat o tom, kdy se uzamkne nebo spadne do lockdownu celá Evropa bez toho, aniž by jí do toho někdo hovořil. Vzhledem k tomu, že v nouzovém stavu přestávají platit základní práva a svobody a ústavy jsou dočasně zneplatněny, je tento návrh mimořádně nebezpečný. Evropská komise a úředníci v Bruselu by měli tak neomezenou možnost doslova vypnout ekonomiku v celé Evropské unii a občanům omezovat jejich základní práva a svobody. Je tedy více než důležité, aby 13. září europoslanci tento návrh shodili ze stolu. Jirko, co říkáš na tento návrh Evropské komise
aby i otázky zdravotnictví v podstatě přešly do kompetencí úředníků v Bruselu. Přesně tak. No, je to takový slepování drobečků. Oni čím dál tím více pravomocí chtějí prostě si odebírat od jednotlivých států, aby si pak prostě utvořili nějaké svoje centrální vedení. Jo, to je naprosto zřejmé. Stejně tak, jak jsi říkal, je to potvrzení prostě toho, že Evropská unie jenom sobě kumuluje veškeré pravomoci států a nakonec se stane to, že státy budou bezzubí, nebudou moc o sobě rozhodovat a všechno prostě má řídit Evropská unie. Samozřejmě, že díky této pandemii, která se přiživuje, jo, uměle, tak prostě opravdu ta Evropská unie nabývá a má jakoby více sil k tomu, aby ovlivňovala ty naše europoslance nebo i europoslance jiných zemí. A mám takový pocit, že prostě oni jim to klidně odmávají, jenom aby měli svůj mandát a svůj klid. No, to je docela strašná představa, protože já jsem sledoval poslední události a Die Welt o tom napsal velice, velice kritický článek. V podstatě o tom, co se děje na dvou kontinentech, v Austrálii a na Novém Zélandu. Tam kvůli jednomu pozitivně testovanému klidně dávají lockdown na vlastně celou zem nebo celou oblast. A tohleto, to by se strašně hodilo právě Evropský komisi, protože vyhlašovat lockdowny na základě pozitivně testovaných je v podstatě ta nejjednodušší cesta, jak uzavřít ekonomiku, jak uzavřít lidi a jak vlastně všechno, tak říkajíc, vypnout. Jo? Jinak v té Austrálii, tam i na Novém Zélandu, tam teď trošičku začínají jako to zmírňovat, protože například v Austrálii v Sydney byly obrovský protesty. Ty protesty nebyly rozhodně mírumilovný, já jsem viděl záběry. Tam se řezali, to byly tisíce lidí s policajtama a lidi toho mají plný zuby. Takže oni vlastně to nějaký to postupné uvolňování jako dochází, ale ty choutky Evropské komise na to vlastně řídit tady úplně celoplošně po celé Evropské unii ty nouzové stavy a nouzové lockdowny jsou obrovský a podle toho, jak nám vyzbyde ve vysílání čas, tak my se k tomu dostaneme v rámci toho velkého resetu. No, my jsme se o tom už jakoby předtím bavili, nějak v rámci, myslím, že Great Resetu, že jsme nějak hodnotili Evropskou unii jako takovou a vlastně ideální stav pro Evropskou unii, nebo vlastně kam to směřuje, co je teda na vrcholu té pyramidy, tak je to, že vlastně Evropská unie je jeden unitární stát složený prostě, řekněme, z poddaných států, jako že může být Česká republika, Německo, Francie a tak dále, a prostě centrální vláda pouze z Bruselu. To je jejich cíl, tam to směřuje. Tak a já se teď dostanu k druhému návrhu Evropské komise, k jejich choutkám, protože Evropská komise nás chce prověřit do posledního halíře, takzvaně nás v otázce vlastnictví a majetku svlíknout úplně do naha. Evropská komise chce zkontrolovat, zda lze zřídit Evropský registr majetku. Deklarovaným cílem je údajně, samozřejmě jak jinak, boj proti praní špinavých peněz a daňovým únikům. No, projekt je ale politicky velice výbušný. Pokud registr by byl zaveden tak, jak si to představuje Evropská komise, tak by to byl další krok na cestě k tomu, stát se takzvaně transparentním občanem. Evropská komise pod vedením Ursuly von der Leyen dělá
nebo chce udělat takovýto ambiciózní krok vpřed. Evropská komise nejen chce, aby se Evropská unie do roku 2050 stala ekologicky neutrální pomocí zelené dohody, ale chce také dále, jak oni tvrdí, zlepšit boj proti daňovým únikům a praní špinavých peněz. Za tímto účelem Evropská komise zvažuje Evropský registr majetku. No a v rámci studie proveditelnosti nyní chce Evropská unie nechat zkontrolovat, zda a do jaké míry by byl takový registr proveditelný. Aby bylo možné účinně bojovat proti praní špinavých peněz, tedy podle představ Evropské komise a daňovým únikům, tak studie proveditelnosti zkoumá různé možnosti shromažďování informací o zřízení registru aktiv. Za tímto účelem si studie klade za cíl prozkoumat, jak lze shromažďovat a propojovat informace dostupné z různých zdrojů vlastnictví majetku. A nyní pozor, například katastry nemovitostí, obchodní rejstříky, registry svěřeneckých fondů a nadací a podobně. Kromě toho má být analyzován návrh, rozsah a výzvy takového registru majetku Evropské unie. Sloučení stávajících registrů by tím ale nemělo skončit. Evropská komise by také chtěla, aby studie zohlednila jakékoliv zahrnutí aktiv, jako jsou kryptoměny, umělecká díla nebo zlato, do registru. Výsledky by pak mohly poté přispět k budoucí politické iniciativě, jak to nazývají. My se k té budoucí politické iniciativě, já se k ní vyjádřím opět na konci tohoto příspěvku, protože my už jsme tady v Evropě něco podobného jednou měli. Aby toho bylo dosaženo nejlepším možným způsobem, definuje Komise Evropské unie v zadávacím textu čtyři hlavní cíle, které musí studie splňovat. První cíl je obecný přehled zdrojů. Nejprve je třeba, podle Evropské komise, vytvořit přehled, který bude obsahovat zdroje informací o vlastnictví majetku v příslušných členských státech. Na jedné straně by národní rozdíly mezi shromážděnými informacemi a jejich formáty a informacemi o majetku, které v tuto chvíli nelze určit, měly být zpracovány jako součást tzv. Mezerové analýzy. Druhým cílem jsou provozní a IT výzvy. Studie má posoudit, zda a jak by bylo možné shromažďovat data v jednotlivých databázích a propojovat je. Za tímto účelem budou stanoveny provozní a IT výzvy. No, třetí je politická a právní proveditelnost. Mělo by být analyzováno, zda by Evropský registr majetku byl právně proveditelný. Dále je třeba prozkoumat potřebu registru Evropské unie a možné zavedení nových vnitrostátních registrů. No a posledním bodem je technická implementace, nebo cílem, je vlastně vývoj technických možností, který nastiňuje podobu registru Evropské unie. Zejména mají být pro příslušné uživatele zpracovány efektivní vyhledávací funkce. A jsme na cestě stát se transparentním občanem. No, je však otázkou, zda registr majetku Evropské unie skutečně splní svůj účel. A nyní dobře poslouchejte. Tento rejstřík zločincům možná stíží praní špinavých peněz v rámci Evropské unie, ale ne mimo Evropskou unii. V plánu je také zavedení horní hranice 10 000 eur pro hotovostní transakce. Pro jednotlivé občany
je samozřejmě stále obtížnější nakupovat nebo prodávat aktiva bez vládního dohledu. A toto prosím přesně takto napsal opět Die Welt. Důsledky, pokud by registr skutečně přišel, jsou zřejmé. Například politicky nepříjemní občané, nemusí mezi nimi být pouze zločinci, by mohli v budoucnu mnohem obtížněji vykonávat svou činnost. Mohlo by se jednat například o investigativní novináře nebo informátory, kterým hrozí cílenější odveta. Tohle samozřejmě smrdí totalitou. To si nebudeme nic nalhávat. Kromě toho by takový registr samozřejmě ovlivnil i běžné občany, tedy všechny z nás, kteří budou nakonec prověřeni až do posledního halíře. Společenství států by měla přitom dostatek jiných, méně komplexních možností boje proti daňovým únikům, například vysychání daňových rájů v rámci Evropské unie. No ale místo toho se komise zjevně raději spoléhá na všeobjímající transparentnost. Napětí mezi svobodou a bezpečností by se trochu posunulo ve prospěch bezpečnosti a transparentního občana. Je však také třeba poznamenat, že projekt je stále na samém začátku a pouhá proveditelnost takového registru neznamená, že bude nakonec realizován. I když co si budeme nalhávat, když si Evropská komise něco umane, tak na to tlačí tak dlouho, dokud ty plány nebo ten daný plán realizován není. Takováto studijní zadání, která jsou na první pohled jen znepokojivá, také nejsou nutně neobvyklá. Například v loňském roce Bundestag zadal studii o světě bez hotovosti. Už samotný název tehdy způsobil velké vzrušení. Později se ukázalo, že studie neobhajuje obávané zrušení hotovosti a že v žádném případě není závazná pro politické činitele. Ale my jsme se o tom zde bavili, měli jsme to jako jedno z témat a samozřejmě tato studie byla, teď už si nepamatuju, kterým ministerstvem, ale to zadání přišlo z nějakého spolkového ministerstva. No a zde snad jen lze doplnit, že takovéto registry Evropa už jednou zažila. A to těsně před druhou světovou válkou, kdy si nacisti prověřovali majetkové poměry zejména u jedné skupiny obyvatel, kterou poté okradli a tyto lidi likvidovali. Abychom dospěli k úplnému pochopení toho, co se dnes děje, je nutné připomenout si a shrnout plány z Davosu, kterým se říká čtvrtá průmyslová revoluce, Great Reset nebo také velký reset. Jirko, co říkáš na ty plány o těch registrech? Mně to docela nahání právě v té souvislosti s tím, co jsem říkal na konci, s tou historickou zkušeností, tak mi to nahání docela hrůzu. Ono všechno tohle to samozřejmě funguje u všech totalitních režimů, který tenhle svět poznal a v podstatě Evropská unie směřuje taky k jednomu z nich, jo, že bude jednou taky možná třeba v knížkách se o ní psát o Evropské unii, která jako zavedla teda nějaký systém, kde si vykastovala bohatý, chudý, ty, co vlastní něco a ty, co nevlastní. Samozřejmě, že důvody k tomu registru nejsou jako transparentnost nebo něco... Boj proti praní špinavých peněz. Co by mělo jako zabránit praní špinavých peněz, protože to je absolutně, je to absolutní nesmysl, je to úplně to stejné jako při sčítání v podstatě, které probíhalo v České republice, tak je víc než příjmy nebo hotovost, nebo zlato, nebo umělecký díla, cokoliv jiného, tak zajímalo, která lidi bydlí, jestli je byt jejich, jo, jestli mají dům, nebo jestli mají třeba zahradu a tak dále. A myslím si, že soudruzi v Evropské unii budou velice jakoby překvapený, budou až čumět, až vlastně pokud by tenhle ten registr zprovoznili a zjistili by, že
V Čechách hodně lidí prostě bydlí ve vlastním bydlení. Jo, mají svoje byty, mají svoje domy, někteří mají to štěstí, mají chatu, zahrádku a tak dále a tak dále. Na což si myslím, že jako na západě úplně nejsou zvyklí. Jo, taková ta nižší a střední třída tak prostě bydlí v těch nájemních domech a tak dále, nevlastní v podstatě nic a jsou určitě šťastnější. Jo, parafrázu teda Klause Švába, ano. Jo, a k tomu asi možná i budeme směřovat. Oni řeknou, no tak když Češi můžou mít peníze na to, aby vlastnili svůj dům nebo svůj byt, no tak můžou z něj platit taky ty vyšší daně, jo, aby my jsme pak nemuseli tolik doplácet na ty Čechy, dávat jim dotace a tak dále, tak si to můžou zaplatit sami. Jo, prostě zase tohleto bude jeden nástroj, který prostě použijou proti nám. Nic víc v tom určitě není. Ani. Samozřejmě. Tak a ty si tady nakousnul, Jirko, to téma právě velkého resetu. A já mám tady připravenou docela dlouhý takový povídání o tom, z kterého krásně vyplývá, nebo to krásně objasňuje ty události, které nás nyní v současné době, můžu říct klidně i poslední 2 roky, obklopují. Koronavirová krize je spouštěčem globálního převratu monumentálních rozměrů. Je to začátek nové éry s novým mezinárodním ekonomickým řádem, který hrozí úplným zbavením lidské svobody. Nyní naše osudy převzali, a nebojím se to říct, tyrani, aby nás vtlačili do klimaticky inteligentního a v uvozovkách zdravého světa prostřednictvím nového technicko-totalitního harmonogramu Světového ekonomického fóra. Samozřejmě mluvím o velkém resetu. 13. června v roce 2019 Klaus Schwab, ředitel Světového ekonomického fóra, a generální tajemník OSN Antonio Guterres podepsali partnerství mezi jejich dvěma organizacemi, tedy OSN a Světové ekonomické fórum. Stalo se tak bez výrazné pozornosti médií, a to navzdory křiklavým důsledkům pro lidstvo. V zásadě to znamená, že moc nad našimi životy byla předána velkým globálním korporacím a jejich majitelům pouhým podpisem na papíře. Já to upřesním, pouhými 2 podpisy na papíře. Tato dohoda mezi Guterrezem a Schwabem obsahuje 6 oblastí zájmů. Za prvé je to financování agendy pro udržitelný rozvoj OSN 2030. Potom jsou to jak jinak klimatické změny, potom je to zdravotnictví, potom je to digitální spolupráce, rovná práva a v uvozovkách osvobození žen, no a školství a rozvoj dovedností. Účelem partnerství je urychlit agendu OSN v oblasti udržitelnosti a jejich 17 globálních cílů. Samozřejmě ta udržitelnost, my víme, že je neudržitelná. Udržitelná je pouze pro Švába a pro těch pár vyvolených, kteří, no pár, ono jich je hodně, kteří se minimálně právě scházejí v Davosu. Tato dohoda rovněž uvádí, že 4. průmyslová revoluce Světového ekonomického fóra, o který mimochodem v listopadu minulého roku mluvila v Bundestagu i Angela Merklová, je důležitou součástí provádění agendy. Digitalizace je považována za klíčový faktor. No a o několik měsíců později, v lednu 2020 během setkání v Davosu, to bylo velmi jasné zveřejněním zprávy Unlocking
u Unlocking Technology for the Global Goals, kterou sestavila společnost PVC. Znamená to, že velké technologické společnosti, které jsou součástí pracovních skupin Světového ekonomického fóra, by měly řešit světové problémy pomocí umělé inteligence, satelitů, dronů a internetu, no a také syntetických potravin na talíři. A já jsem teďkon viděl včera jeden příspěvek z České televize, kde někde někde z Moravy, tuším to bylo, tak tam byla restaurace, kde oni se úplně rozplývali nad tím, že tam obsluhují roboti. Jo, ono je to samozřejmě, tak jsem si hned vzpomněl na ten velký reset a ono samozřejmě ta robotizace pokračuje a nyní tedy jdou do plných, jak se říká. Jirko, co říkáš na to, že Schwab a tedy ředitel Světového ekonomického fóra a generální tajemník OSN Guterres podepsali takovouhle smlouvu, takovýhle partnerství? No, ani mě to v celku nepřekvapuje, protože to prostě tady je jasně vidět, že Klaus Schwab prostě prosazuje absolutně ten Great Reset s těma všema komponentama, o kterých jsme se bavili, a samozřejmě v rámci čtvrtý průmyslové revoluce se počítá s technologiemi, které budou kompletně provázet v podstatě náš život, jo, a stanou se i otázkou našeho přežití. Hmm. A to je vlastně i důvod víc, proč zrušit třeba i hotovost. Jo. Absolutní závislost na přístrojích a technologiích, kdy v podstatě se člověk s prominutím bez počítače ani nenažere. Jo, bez různých těch přístrojů, který budou poskytovat platební možnosti, prostě tak si nikdo nekoupí vůbec nic. Jo, je to prostě šílenost a je vidět, že prostě světové elity na tom opravdu pracují stále, dnem i nocí. My jsme tady měli taky jeden pořád, tedy páteční, kde jsme mluvili o velkém resetu, a my jsme tam zmiňovali některý z těch globálních hráčů. Ono těch korporací, bank, institucí je kolem 70. Ono jich není zas až tak úplně moc. Ale samozřejmě ten počet 70 je docela dost vysoký. Nicméně ono se jim to stejně teďkon tak nějak trošičku hroutí, ale k tomu my se dostaneme v průběhu dalšího povídání. Protože již v roce 2006, když Světová zdravotnická organizace 11. března v roce 2020 prohlásila COVID-19 za pandemii, otevřela se Světovému ekonomickému fóru příležitost rychle zavést právě nový světový řád. Zde je nutné vyzdvihnout, že všechno bylo dlouho dopředu velmi precizně připraveno, alespoň na základě dokumentů, který mám k dispozici. Již v roce 2006 se první zpráva Světového ekonomického fóra zabývala globálními riziky, která opatření by byla nezbytná v případě možné pandemie. No a některá doporučení byla testována v souvislosti s prasečí chřipkou v roce 2009. Poté pracovní skupiny pokračovaly v práci na napínání jejich sítě. Rockefellerova nadace publikovala v roce 2010 scénáře pro budoucnost technologie a mezinárodního rozvoje. Scenarios for the Future of Technology and International Development, ve kterých byl scénář budoucího lockdownu popsán téměř, dá se říct, prorocky. A já nyní odcituji Rockefellerovu nadaci. Pojem kontrolovanějšího světa nejprve získal široké přijetí a schválení. Občané jsou ochotni vzdát se části své suverenity.
a svého soukromí. Více paternalistickým státům výměnou za větší bezpečnost a stabilitu. Občané byli tolerantnější a dokonce toužili po směru a dohledu zhora dolů a národní vůdci měli větší prostor k nastolení pořádku, jak uznali za vhodné. Konec citátu. Rok předtím, než se virus začal šířit do světa, zveřejnilo Světové ekonomické fórum zprávu Připravenost na vypuknutí a dopad na podnikání, ochrana životů a živobytí napříč globální ekonomikou. V originále je ten název Outbreak Readiness and Business Impact Protecting Lives and Livelihoods Across the Global Economy. Rozsáhlé přípravy byly téměř dokončeny. V říjnu 2019 proběhla generální zkouška s cvičením pod názvem Událost 201. No a zúčastnilo se jí mnoho zúčastněných stran, jako je Světové ekonomické fórum, nadace Billa a Melindy Gatesových, a nebo například Univerzita Johna Hopkinse. Tak, Jirko, myslíš, že vlastně ty události, kterými jsme teďkon svědky poslední době, že byly dopředu naplánovaný? No, takhle, pokud by nebyly, tak by to byla prostě náhoda, jako když asi tři letadla spadnou současně do jednoho místa na Zemi. Jo, při nějaký letecký katastrofě. A samozřejmě mě to ani nějak nepřekvapilo, že všichni tyhle ty, řekněme, elity, které se teď objevují nebo objevovaly přes tu koronakrizi, tak se účastnili i těch jednání před těmi XXX lety. Jo, je to až s podivem, jo, prostě jak někteří lidi jsou prostě zaslepený, slepí, nevidí, neslyší, jo, prostě a věří všemu prostě. Je to strašný, je to strašný. Přitom? A samozřejmě tenhle ten pořádek nastolujou, to je naprosto jasný, to snad vidí každý, jako snad i děti, možná malí. Je to tak. No, samozřejmě lze popsat nápady Světového ekonomického fóra, OSN a i v podstatě WHO za naprosto psychopatický. A to, co, protože mě se spousta posluchačů ptá na obsah knihy Great Reset, Velký reset, tak já tady mám připravených pár takových poznámek z té knížky. A já se v podstatě neobávám vůbec říct, že to, co Schwab sepsal, tak to je opravdu dílo hodné psychopata. Po několika měsících poté, co byla v různých společnostech a zemích rozhodnuta extrémní opatření, nebo zavedena extrémní opatření a současně byla na celém světě zavedena autoritářská kontrolní pravidla, tak se 3. června 2020 Klaus Schwab a Antonio Guterres přihlásili, mimo jiné tedy spolu i s princem Charlesem, a nabídli řešení pro každého, takzvaný velký reset. A Schwab tehdy oznámil, že, a nyní cituji, krize COVID-19 nám ukázala, že naše staré systémy nejsou přizpůsobeny pro 21. století. Poukázali na zásadní nedostatek sociální soudržnosti, spravedlnosti, začlenění a rovnosti. Nyní je historický okamžik nejen pro boj se skutečným virem, ale také pro přetvoření systému podle potřeb, které vyvstaly v souvislosti s koronou. Máme na výběr zůstat pasivní, což povede k posílení mnoha trendů, které dnes vidíme. Polarizace, nacionalismus, rasismus a nakonec narůstající sociální nepokoje z konflikty. Ale máme jinou možnost.
můžeme vypracovat novou sociální smlouvu, která především integruje další generaci. Můžeme změnit své chování, abychom byli opět v souladu s přírodou a vidíme, že nová technologie čtvrté průmyslové revoluce je použita tím nejlepším způsobem, jak nám vytvořit lepší život. Konec citátu. Dne 9. července 2020 vydalo Světové ekonomické fórum knihu COVID-19 nebo COVID-19 The Great Reset, ve které jsou vysvětleny myšlenky Klause Schwaba a spoluautora Thierryho Malereta, což je vedoucí sítě globálního rizika Světového ekonomického fóra. Účelem knihy je vytvořit porozumění pro budoucnost, která nás čeká a je rozdělená do tří hlavních kapitol. Makroreset. Ten analyzuje dopad na ekonomiku, společnost, geopolitiku a technologie. Mikroreset. Ten zas analyzuje důsledky pro odvětví a společnosti. No a individuální reset, ten diskutuje o důsledcích na individuální úrovni. Podle autorů stojíme před volbou dalšího směřování. Jedna cesta nás vede k lepšímu světu, tedy alespoň podle Švába. Inkluzivnější, rovnocennější a respektující matku zemi. Druhá cesta nás zavede do světa, který připomíná ten předchozí, ale horší a s opakujícími se nepříjemnými překvapeními. Vyhrožují nám šikanou, pokud se nevzdáme a nepřijmeme jejich technicko-utopickou vizi světa. No a nyní ke zmíněnému makroresetu. Ten obsahuje i geopolitický reset. COVID-19 světu připomněl, že největší problémy jsou ze své podstaty globální. Klima, pandemie, terorismus, mezinárodní obchod a podobně. Globální organizace však nejsou dostatečně vybaveny a chybí zde efektivní vedení. Podle autorů současný systém nebyl schopen zvládnout koronavirovou krizi, ale byl formován národními, nekoordinovanými opatřeními. Podle autorů poukazuje na potřebu efektivnějšího a koordinovanějšího vedení a na to, že nás nacionalismus může jen špatně nasměrovat. Tak a já se nyní dostávám k tomu prvnímu příspěvku, který jsem vlastně četl, který napsal Die Welt, nebo přinesl Die Welt, a to jsou ty snahy Evropské unie zmocnit se právě kompetencí v oblasti zdravotnictví. Jirko, máš k tomu něco? No, tam samozřejmě ten výraz koordinovaný, tak samozřejmě to je takový jako centralizace. Oni všechno chtějí koordinovat tím, že to prostě centralizujou do vrchu té pyramidy, takže do Bruselu, takže tak, to je jasné. Tak a používají přesně k tomu používají Brusel, Evropskou komisi, aby těhle z těch cílů dosáhly. Je to naprosto evidentní, je to nespochybnitelný a vidí to snad každý z nás. Já tady odcituji opět. Jde tedy o to, že bez vhodné globální správy, tedy globálního řízení, budeme paralyzováni v našich pokusech řešit globální výzvy a reagovat na ně. Tudíž jednoduše řečeno, oni vidí jedinou cestu právě v té centralizaci moci. To bylo zvláště patrné v Africe, Latinské Americe a Asii, kde národy dokonce riskují spolupráci pod tlakem krize. A opět další pěkný citát. Jakýkoliv lockdown nebo zdravotní krize způsobená koronavirem by mohla rychle vyvolat rozsáhlé zoufalství a nepořádek, což by potenciálně mohlo vyvolat masivní nepokoje s globálními důsledky vyřazení. Tak a tohleto se jim právě přesně povedlo. Protože
My samozřejmě jsme byli svědky obrovských masivních protestů, i když o tom mainstreamová média nepřinášela zprávy. Já jsem zmiňoval Austrálii teďkon, byli tady ale i v Německu, samozřejmě v Anglii, ve Francii, takže to vyvolání rozsáhlého zoufalství a nepořádku, to se jim docela povedlo. No, místo toho se samozřejmě ale vrací násilí, hlad, nezaměstnanost a chaos. Může vzniknout hladomor biblických rozměrů, hrozí nová vlna masové imigrace, podobná vlně 2015 a 2016. A vážení a milí posluchači, to jsme u momentální situace Afghánistán, kdy například teď byla německá delegace, já trošičku odbočím, teď byla německá delegace poslanců na vlastně takový exkurzi, jestli se to tak dá nazvat, na turecko-íránských hranicích. A oni tam se šli podívat, jak Turci staví zeď a jak hlídají hranice, protože samozřejmě Erdogan řekl, že do Turecka žádný Afgánce nechce. Německá poslankyně Beatrix von Storch odtamtud odvysílala video a řekla, že stejně tam denně projde na 1500 Afgánců a řekla, že nová vlna, masová vlna migrace do Evropy je v podstatě na spadnutí. Jo, a tady to máme. Jirko? Víš, co je třeba zajímavý, že tě takhle jako do toho skočím. To určitě skákej. V podstatě jakoby Afgánci, nebo ne Afgánci, ale Talibán, jo, tak prostě to je, řekněme, banda neandrtálců, tak oni prostě nedokážou v podstatě ovládat nic, ani ty tuny a tuny zbraní, co tam po Američanech zůstaly, jo, jak prostě zdrhali, tak tam všechno nechali a Turci... Je to dost teda zajímavý, nebo možná i zarážející a někteří by měli lidé se nad tím zamyslet, tak Turci v podstatě ovládají, jo, kábulské letiště, pomáhají těm talibáncům s tím provozem. No jo? Ale oni, já ti, promiň, že ti do toho zase skočím já, ale oni už jim tam takhle chtěli pomáhat v uvozovkách před 3 měsícema, což je velice zajímavý, jo. Turci měli obrovský zájem na tom, vlastně se angažovat v Afghánistánu a oni ještě předtím, pár měsíců předtím, než padla vlastně, nebo než Biden oznámil, že Američani jdou pryč, tak už Erdogan právě jednal s Talibanem o tom, že zajistí například právě to letiště a podobně. No, před lety to byli teroristi, dneska to jsou kámoši. No asi, jasně, tak, no jo, tak samozřejmě. Je to tak? No. Tak, promiň, jsem ti skočil. Ne, to já jsem rád, když skáčeš, protože já nemluvím jenom já. Já jenom připomenu, že Erdogan, on rád obchodoval i s ISIS, kdy on jednou proti ním válčil a pak s nima obchodoval. Tam dokonce i německý média jednou propustili zprávu, kde ukázali fotky nebo myslím, že videozáběry, jak jedou turecký nákladní vojenský automobily do Sýrie a ze Sýrie jedou cisterny zpátky do Turecka. Takže jako on Erdogan je samozřejmě v tom minimálně, co se v uvozovkách obchodu týče, tak velice, velice aktivní. A počítám do toho i to, jak vydírá Evropskou unii. Takže... A to teprve ještě teď přijde vlastně. Možná letos, možná až v dalším roce, někdy jaro, léto, kdy začne zase vydírat Evropskou unii, že otevře hranice plný Afgánců a tak dále a tak dále. To samý, zase se to opakuje, ten samý scénář. Ale on už to teďko nebude mít tak jednoduchý, protože samozřejmě Řecko staví ploty. Spousta zemí staví ploty, staví zdi a staví překážky
ta migrace už není tak vítaná, když, jestli to tak můžu nazvat, jako byla v roce 2015, protože v roce 2015 si, no hlavně ty jižní evropské státy v podstatě zažily, co to znamená masová migrace, takže nebude to mít jednoduchý. A je to taky jeden z takových těch, řekněme, z takových těch stavebních kamínků, kdy ty plány toho velkého resetu se jim pomalu rozpadají. Proto taky ta Evropská komise teď tlačí na rychlé uzákonění těchto z těch drakonických a šílených věcí, o kterých se tu bavíme. Tak, ale budeme pokračovat dál, protože podle Švába a Malereta bude svět nebezpečným a chudším místem, pokud nevytvoříme globální instituce. Bez toho nelze globální ekonomiku znovu nastartovat. Podle nich není těžké předpokládat, že by Světové ekonomické fórum chtělo být pověřeno tímto vedením, jak ukazuje jeho partnerství právě s OSN. Zdá se, že nadcházející roky budou velmi obtížné. Je to prostě chaos, který má předcházet novému řádu. A já to vidím úplně stejně. Jirko, já myslím, že ty asi taky, ne? Jo, k tomu není co dodat. Tak a my si ještě probereme další část, a to je environmentální reset, protože pandemie i kolaps změny klimatu ekosystému podle autorů, podle Švába tedy a toho Malereta, poukazují na komplexní souhru lidí a přírody. Tvrdí, že COVID-19 dává světu ochutnat, co znamená rozsáhlá klimatická krize a kolaps ekosystému pro ekonomiku, geopolitiku, sociální otázky a technologický rozvoj. Krize mají také společný atribut, že jejich účinky jsou globální a lze je vyřešit pouze prostřednictvím globální koordinace. Cituji, na první pohled se zdá, že pandemie a životní prostředí jsou jen vzdáleně příbuzní bratranci, ale jsou si mnohem bližší a propletenější, než si myslíme. Konec citátu. Jeden rozdíl je vidět v tom, že pandemie vyžadují okamžitá opatření, kde je výsledek vidět rychle, zatímco klimatické změny na druhou stranu nejsou vnímány okamžitě, a proto se řeší s nižší prioritou. Během pandemie většina přijímá naléhavá opatření a zároveň odolává omezením v jejich životních volbách, pokud jde o změny klimatu, které mohou zpochybnit vědecké důkazy. No a kniha poukazuje na studie, kde pandemie jako COVID-19 souvisí s dopadem člověka na životní prostředí. Je to jako obvykle. Můžeme za to my lidé a vyjadřuje se určité zklamání, že emise oxidu uhličitého byly během výluky sníženy pouze o 8%. Závěr je takový, že je zapotřebí radikální změna energetických systémů, jako je strukturální změna v našem spotřebitelském chování. Je otázkou, zda se tato omezení vztahují na Švába a jeho přátelé v politbiru. Asi sotva. Co, Jirko? Rozhodně ne. Rozhodně. Tak, vážení a milí posluchači, máme 8. hodinu, my si, nebo 20. hodinu večerní, ať jsem přesnější, my si teď dáme 15-minutovou přestávku a po ní se budu těšit na vaše telefonické dotazy a samozřejmě i na další SMS dotazy. Už mi tady
telefon oznamoval, že jste jich pár poslali, takže se jim budeme věnovat po přestávce. Takže po přestávce naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás znovu zdravím u vysílání studia Berlín Svobodného rádia a zdravím znovu i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak to jsem moc rád a já se ti teda omlouvám, že jsem ti dneska dal trošku menší prostor než obvykle. Já jsem si ten pořad dnešní připravil hodně dlouhej, takže ho budeme asi muset stejně rozdělit do více částí. Ale v průběhu té přestávky mě napadla jedna taková zajímavá věc, nebo jsem si na ní vzpomněl. Teď jsem v novinách četl zprávu, kdy Evropská komise, nebo Evropská unie, Brusel, jak chcete, se snaží přesvědčit Čínu a Indii, podle nich tedy dva největší znečišťovatele životního prostředí, aby nastoupili na ten vlak toho rozjetého Green Dealu a samozřejmě, aby se připojili. No, Číně ani Indii se do toho moc nechce, což je logický, protože na tom samozřejmě nevydělají. Takhle se na tom našem Green Dealu budou pěkně vydělávat. Jirko, co říkáš na to, že teď se u západních automobilek objevil jeden fenomén, a to ten, že je najednou nedostatek čipů do osobních automobilů. A ty čipy samozřejmě pocházejí od koho jiného, než od čínských výrobců. No, tak ona samozřejmě poklesla produkce a zároveň došlo k obrovskému prostě rozmachu těžby kryptoměn. Jo, já myslím, že leckterý posluchač to zaznamenal a prostě nestíhají vyrábět. My po nich díly chceme a na druhou stranu prostě nutíme tlumit produkci. Jo. Co se týká teda průmyslu a dalších tady těch ekologických pobídek. A ovšem samozřejmě bez nějakého v uvozovkách znečištění, tak to prostě nejde. Nejde prostě vyrobit. Tak, já jenom posluchačům připomenu naše telefonní číslo do studia 605 760 791. Můžete posílat SMSky a můžete samozřejmě na tento studiový telefon i volat se svými dotazy nebo připomínkami, komentáři, samozřejmě podle toho, jak budete chtít. Tak a já teda ještě tady trošičku budu pokračovat, protože Klaus Schwab tedy předpovídá, že pandemie bude v politice dominovat ještě několik dalších let. A tudíž se riskuje, že práce v oblasti klimatu bude méně naléhavá. Například COP26 byla ukončena. Schwab spolu se svými spojenci se tomu chce vyhnout a místo toho vidí, jak krize COVID-19 může otevřít příležitosti. A máme tady telefona, tak já to dopovím potom. Tak halo, slyšíme se? Ano, slyším. A už se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer. Po delší době volám z Brna. Takže já jenom takovou poznámku. Já budu mluvit tak jenom 3 minuty. Kdybych mluvil dlouho a mysleli byste si, že to o tématu, upozorněte mě, já skončím. Jo. Takže zaprvé teda, já jsem tam volal už asi před 2-3 měsíci a možná se budu trošku opakovat, ale
do toho kontextu to patří. Takže zaprvé musím se tak zrekapitulovat. Bylo jasný 10-15 let, pokud trošku měl trošku inteligenci, že k tomu konci té ekonomiky celosvětově přijít musí. Jo? Že to bude větší než černý pátek, černý čtvrtek na newyorské burze, to bylo jasný. Nikoho asi těžko napadlo, že to bude koronavirus. A je úplně jedno, jestli to bylo vyrobené uměle nebo přirozeně, prostě ten účel to jasně splnilo. Ano. Teďka jenom tak bych řekl, tady u toho já, ten koronavirus, já musím říct jednu věc, já sleduju už teda moc ne, protože Svobodný rádio, Svobodný vysílač, to jsou takový dvě rádia, které v podstatě jsou hlásní trouby, úplně pro jiný politický strany. Vaše je pro Okamury, tamto je pro Volného. Teďka nic vezlím, to jsou idioti oba dva, ale jediní oni dva jsou volitelní. Jo? Takže to je zajímavé. Jako, radši teda samozřejmě nikdo neřekne, že král je nahý, že žádný koronavirus nikdy nebyl, a to řekne jedině Volný, který tam nenosí roušky a tak dále. I když proti Okamurmu absolutně nic nemám, jo? Ale přece jenom tam mě něco nesedí, takže oboje dvoje je dobře. Jo? Oboje dvoje volby, kdo bude volit Volného nebo Okamury, nic neskazí, protože jiná možnost není, ale strašně se mi líbí, jak jedna, je to je hlásná volba nenávistí ta a ta. Jo. Mimochodem, ještě se vrátím k tomu koronaviru, když to začalo před rokem a půl, tak já jsem to už jednou mluvil, že Svobodný rádio, to mě teda jako překvapilo, protože ti tomu věřili a neskutečný. Pan Kapal, ten to udělal jako horor, a na Svobodném vysílači zase VK, tak to, co ten tam říkal, jaké je to hrozný, že to je prostě neskutečný, že umírají, a prostě udělal z toho něco ještě horšího, než Hamáček řekl, že teď jde o život. Jo? Takže tenkrát se ukázalo trošku, kdo je kdo, a jedinej, kdo tenkrát měsíc hnedka potom v tom únoru řekl, že je to nesmysl, jediný, já jsem to sledoval, tak to byla paní Vítová z Aliance národních sil. A na Svobodném rádiu, já už o toho půjdu pryč, nebojte. Potom vy, zrovna, myslím, že to byl vy, pane Chytra, já se vás strašně vážím, a pane Kapela taky trošku, já se ho taky vážím, ale vy jste tam těžce pomluvali paní Vítovou, která teda skutečně pro lidi dělá strašně moc, a jak může někdo říct, že teda si vzala Iráčana, že to je špatně, no tak lásku neovlivníte, jo, to jako prostě někoho špinit, že za to, že to je jedno, o tom nechci mluvit, jo, a teď, abych se vrátil zpátky tomu koronaviru, je zajímavý, že člověka nevidíte, já v práci mám kolegy, kteří říkali, nikdy se nechali očkovat a je to blbost a tak dále, a pak přijdete po prázdninách do práce a oni vám řeknou, no já už jsem naočkovaný. Jo, to teda do lidech nevidíte, a já jsem vždycky říkal, že teďka se odděluje zrno od plev, ale není to tak úplně pravda, protože i darbáci, o který bych si neopřel kolo, si očkovat nikdy nebudou a chápou to. A jo, to je na dlouhou diskuzi, na psychologickou, škoda, že nemáte nic takový, já bych klidně o tom mohl mít 2 hodiny, ale tímhle nechci zdržovat. A teď mimochodem, jak jste říkal, že tam jsou protesty ve Francii a tak všude, já jsem sběratelem komiksu a vždycky se vydám sám autem, takže jsem byl 3 měsíce Rakousko, Švýcarsko, Francie, Německo a tak dál. A nic vezli mi, jako já jsem byl šokovaný, tam prostě 70% lidí nosí roušky venku ve Švýcarsku, v Německu, ve Francii, hlavně tam mají vymytý mozky. A já jsem se s ním o tom bavil, protože trošku francouzsky umím. A tam ta inteligence, já jsem s tím myslel, že tam jsou jako lepší, no, ale tam to je jako hotovo 20, jo. Tam mají plně čistý mozky a možná, že tam nějaký milionové demonstrace jsou a tak dál. Nic, od toho půjdu dál. A teď vlastně, co chci říct, všichni to gro, proč volám, my jsme se o tom jenom bavili. Ke kolapsu přijít musí, já jsem to typoval už v únoru, březnu, teďka, takže jsem se spletl, přijde to později, nechci už typovat, kdy, a někdo říká na podzim a tak, já zase každému říkám do roka a do dne, nechci to říkat, protože to, ale samozřejmě do 2 roku to přijít musí k tomu kolapsu. Já jsem si vždycky myslel, že peníze ztratí hodnotu, ale když si jsou krásný videa od pana Luptáka, ekonomický, já ekonomice nerozumím, ale udělal jsem si názor od těch právě, co tomu rozumí, je jasný, že přijde k superinflaci. Jestliže teďka se zdražila stavební materiál třeba o 100%, všichni jsou z toho šoku, a já jim potraviny za 7%. To ne, to je začátek. To prostě bude 500%, 1000%, to prostě to bude taková superinflace,
že prostě to všechno skolabuje, dejme tomu teda do roka a do dne, pak přijde teda k té anarchii, že teda lidi budou nosama, rypákama zem rypat, protože nebude ani v obchodech nic a ta anarchie bude trvat, nevím, půl roku, rok, to nikdo neví, oni to mají připravený, o to jim jde, do toho přijde samozřejmě ta migrace a tak dále. A teď, co vlastně, co chci říct, teďka nevím, jestli to patří tady do toho pořadu, ale totiž takhle, to jsme si řekli, že to platí 10-15 dopředu, to je jasný. A teď už budu končit poslední dvě věty. Já nevím, jestli nechci o tom mluvit takhle, ale musím to říct, podívejte se, já nejsem žádný náboženský fanatik, já jsem si Svědkova Jehovyma bavil 5 let, nikdy vím, že mají vymletý mozky a tak dále, ale jestliže někdo je křesťan, tak je jasný, že v knize Zjevení se píše, že na konci dnů bude šelma a celá země půjde za tou šelmou, nebolí. Tam je to jasně vyplývá, že to bude celosvětová vláda, která ta celosvětová vláda těm lidem ukáže řešení, ale bude to jakoby dobrý. A ti lidi se na to chytnou. A co chci říct, že vlastně tam potom se říká znamení šelmy a tak dále. Někdo říká, že teď to je očkování, že znamení šelmy, číp a tak, to jsou nesmysly. To nemá nic společného. Ještě to není vůbec, nemá to nic společného s náboženství, jestli se někdo naočkuje nebo nemá nějaký číp a tak dále. Oni stejně o každém vidí všechno, to je nesmysl. Ale co chci říct, já samozřejmě jsem uvěřil, vím, že Bůh je, vím, že Bůh zná budoucnost každého člověka na tomto světě, vím, kdy já umřu, kde vy budete sedět za 10 let. A on přeznamenal jenom nástěně, jak to zhruba bude vypadat, nebude nikdo vykládat tak a tak. Ale v každém případě po tom kolapsu a tak dále přijde skutečně celosvětová vláda, ono to do toho zapadá, která skutečně tím nabídne řešení, ale to už potom, o tom už dál mluvit nebudu, jak to bude vypadat, sám to pořádně nevím, ale co chci říct, teďka prostě to praskne a myslím si, že i ten koronavirus se odhalí a všichni ti vládci, kteří teda to těm národům takhle jako nařizujou a ničijou, je ti, co to vytváří, ten deep state, ten globální prediktor, nikdo neví, kdo to je, který to vlastně řídí a který ty příkazy dává, tak ti je předhodil, jak to bylo ve Francouzské revoluci, když je tam vezli na gilotínu, my jsme byli pro vás, ale lidi budou tak svedení, že půjdou za tím a vlastně oni se tomu budou smát, ale vlastně ti, co to vytvořili, tak tím nabídnou lidem nový řešení. Já to zkrátím, to je všechno. Tak, já už jsem vás chtěl pomalu zastavit, protože ne, už tam uplynuli víc jak 3 minuty, ale děkujeme. Děkujeme za zavolání, děkujeme za váš názor, já se k tomu taky krátce vyjádřím. A ještě jenom 20 vteřin s tím koronavirem. Tam totiž jde o to, že člověk se musí rozhodnout, protože na tom není ani 1% pravdy. Buď je, nebo není. A jestliže někdo jen trošičku se bojí a furt bude nosit, on, já tomu nevěřím, ale přece jenom kdyby náhodou byl, já si to vezmu tu roušku a tak dále, tomu člověkovi není pomoci. Tady se musí rozhodnout. Ano, nebo ne. Dobrý, děkuji. Dobrý, taky děkujeme. Nashledanou. Tak, to byl první telefonát, mě tady zvoní ještě další, ale já se omlouvám, já to zvednu až za chvilku, když tak zkuste zavolat za chvilinku. Já samozřejmě na úplném začátku vyhlášení té pandemie, tak jsem taky byl z toho zmatený, já jsem nevěděl, co se děje, teďkon přicházely ty prvotní zprávy z těch médií, zejména z té Itálie, jak je to tam úplně šílený a jak tam kolabuje zdravotnictví a tak. A trvalo mi taky pár týdnů, než jsem se v tom samozřejmě zorientoval. Potom jsem byl chvilku sticha, protože jsem čekal, co z toho vyplyne. No a potom postupně, když jsem si dával, vlastně začal pátrat po určitých informacích a důkazech a vůbec potom všem, tak jsem se začal taktéž k tomu vyjadřovat. Takže já nezazlívám nikomu, že na začátku tomu, jak se říká, třeba podlehl, nebo že prostě měl nějakou obavu, je to si myslím normální, je to přirozený, je to lidský. Dneska už má na to asi většina z nás utvořený
svůj vlastní pohled a já tady, nebo mým úkolem je tady prostě předestírat ty skutečnosti a ty fakta, které se ke mně dostávají, protože znovu opakuji, já dostávám každý pátek ze Světového ekonomického fóra pravidelný newsletter a tam všechno je pěkně černé na bílém. Takže to je vyjádření k tomu, Jirko. Já tak teda jakoby v kostce začnu vlastně tím, čím pán začal, takže my tak nějak, co jsem já teda vypozoroval, tak se o politice extrémně nebavíme, nějak nezvedáme strany, my jsme asi jakoby trošku jiný pořad, než jsou jiný pořady na svobodném rádiu. A co se týká toho koronaviru, tak jako dle mýho mínění samozřejmě existuje. Teď je otázka, jak na koho je moc rizikovej. To, co mě na začátku vyděsili, tak byly samozřejmě ty čísla. To, že jsem pak postupem času zjistil, že ty čísla jsou prostě jenom výmysl, ano, blud, prostě nesmysl a nezakládají se na pravdě, no tak dneska už to vím jako ze 100% tvrzením. Jo? My jsme teď byli 14 dní ve Španělsku, v tom extrémně nakaženým tou černo-červenou takovou barvou je vymalovaný to Španělsko, tak jsme v podstatě se tam připravovali na dovolenou jako někam do války. Jo, přijeli jsme tam, letadlo narvaný, v podstatě jakoby, nechci říct, jako, nebo nechci asi práskat, ale řekněme, že víc jak polovina ani neměla respirátor na ústech, jo, prostě neřešila to. Pak jsme tam přiletěli, nikde žádný mrazáky s mrtvolama, nikde mrtví se nepovalovali, jo, prostě lidí, prostě úplně narváno, plný letiště, samý turisti ze všech zemí, samozřejmě proběhli jsme celou Andaluzii. Jediný, co jsem viděl, tak jednu houkající sanitku za 14 dní. Prošli jsme města jako Ronda, jo, byli jsme dokonce i na Gibraltaru. Všechno naprosto v pořádku, nic vůbec se nikde neděje. A když jsem koukal na tamní mapu, tak oni jsou zelený, místama žlutý. Jo? Mm-hmm. A teď narážím jakoby na problém v informovanosti. Jo? Řekněme, že Španělsko má prostě nějaký informace, které asi jsou zřejmě pravdivé, ale Česká republika, nebo potažmo naše vláda, ministerstvo zdravotnictví, nevím, který čert má tohle na svědomí, tak prostě si vymaloval Španělsko jako že strašný, šílený, že tam lidi umírají, padají na ulicích a kdesi cosi, jo, ale to prostě je nesmysl. Celý tohle je jenom informační, prostě, řekněme, informační válka na lidech, jo, kdy prostě hecujou lidi, straší je do nepříčetnosti a o tom to celý je. Tak, stejně víš, promiň, Zdendo, jak jsi říkal o tom, v podstatě od Great Resetu, jako makro, mikro a tak dále. Jo, to je prostě studie následků, stejně jako vakcína. Oni prostě vakcíny jsou, oni je do lidí píchají a studie teprve přijdou. To znamená, ty informace, co s těma lidma bude nebo nebude, to teprve je ve fázi zkoumání. To, že se naočkovalo xxx milionů lidí, tak v podstatě je jenom větší výzkum. Tak, o ničem jiným to není. Je to, já s tebou souhlasím, Jirko, já tu vezmu další telefonát, protože se nám sem někdo snaží dlouhou dobu už dovolat. Halo, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je, paní Irenko. Dobrý večer. Dobrý večer, pozdravu taky pána a zaprvé, já jsem musela zavolat, sice jsem ani nechtěla volat, ale to, co jsem slyšela, takové ponižování tady Okamuru a tak a vytahování tam Volný blok a tu Vitovou, to je katastrofa. A pak bych chtěla vědět, jak bude Kraus, Svabach a Lejnová ničí tady svět, co to máme za chlapi. Nebrání ho vůbec náš stát? Co to máme za mužské? Podívejte se, lidi cedili krev, stavěli si domy a oni jim to z národního vysokýma daněma, kde je normálně až kolem 200 tisíc jeden ze zahrádkou baráček. Co to je za nápady? Co ty lidi jsou stejní, jako říkám. Náš otec stvořil tento svět pro lidi a tady dělat nějakého svatého. Pro lidi všecko, co udělal, udělal dobře.
My máme mít tady pracovat, to je naše povinnost, obdělávat boží normálně svět, to je dárek. Nám tady pasuje i elektřina a máme tady plán, nárok na to, že máme mít dřevo, že máme mít vodu, že máme mít vzduch. Tyhle z ty koronavirové věci udělala lidská ruka a budou tady ničit naše lidi. Proč ty naši chlapi jsou takový drzí, to už musím říct, že nechají takhle lumprovat celou země kouli pár lidma švábachem. Lejnová, Merkelová, to se nehodí, proč ty lidi nepovstanou. Jsem volička SPD a nenechám si urážet našeho otce Boha, protože on nám toto všecko dal. Máme nárok i na uhlí, máme nárok i na elektřinu. Na všecko, co udělal, je dobře. A země je taková, že se umím sama regenerovat. Je to tak? Je to tak, Irenko, naprosto s váma souhlasím. Protože toto, co si ty lidi vymýšlejí, jsou prostě pod Bohem úplně hlupákama. A náš otec je chytrej, náš otec a Ježíš. A tyhle si lidi budou tady se chytračit nad Bohem. Všecko, co udělal, je jeho rukou, jeho dílo. A to, co máme v rukou, to máme od našeho otce. A s tím máme panovat a s tím máme žít. My tu nic nelumprujem. My tu, nás tu už lumpruje jenom západní státy, OSN, WHO, Merkelová, Lejnová. Nás tu ničijou. A náš Okamuru, na Okamuru nikdo nesahá. To je dobrý člověk, jinak všichni, celá banda je zaprodaná a jsou zaplacení ze sluníčkářema a nechají si tady ničit. Ale až postane ty lidi, ty Afganistáni, až jich bude většina, zapláčou a budou cedit krev i ty chlapy zbabělci, kteří to ještě přiznávají s tím pitomým koronavírem a očkováním, které ničí DNA a všecko. A si poslechnou Američanům, který tam pravdu píše i o Němcích, jak vládnou celou Evropou a jak oni tady dělají i to PCR ničijou. Jen si to pustte. Irenko, já jsem se bavil teďkon s jedním politikem z AFD a představte si, že i samotná AFD už nechce nebo nepočítá s nějakou restrukturalizací nebo přeměnou Evropské unie, ale oni už taky prosazují vlastně rozpuštění Evropské unie. Mělo by to být, protože to je hnus. Ale Irenko, pozor, to bylo zajímavé, že jsem se to dozvěděl přímo od Němce, teda od poslance Němce, který mi řekl, že ano, přes Brusel skutečně Německo vládne celý Evropě. Ano, ale víte, kdo to byl? Karel taky švábachem se jmenoval. Oni to poslouchali všichni, co ten hlavní tam mluvil. On to všechno vysvětloval, on to všechno říkal, ti hlasatě to poslouchali dva, jako potom aj Němec, a řekl, ano, vládne toto všechno evropskou, kroutí Evropou celé Německo. Ano. Celý ten Brusel, jak to říkáte vy správně. Ano, je to tak. A zaprvé je svět náš, my jsme toto dostali dárek. My máme tady pracovat. On nám to tu dal, aby jsme se nenudili dělat, pracovat. Lidé si postavili domky a někdo si ustanoví tady normálně daně vysoké 200 tisíc nebo ještě aj víc. Co to je za pořádek? Sám nejsi nic? Když mi tu vymřem, tak vymřou aj oni, když nás nebudou mět. A Afghánistáni ti neumějou nic. Jenom Turci trochu nějak umějou pracovat. Ale to všecko stavěli i tím Kuvajtu. Číňané to stavěli. Evropané to stavěli jim domy. Oni neumí nic. Když přijel do vašeho Německa tam, ten Muslim, tak řekl, my neumíme udělat ani šroubek. My si můžeme koupit, co chceme, ano. Ale neumíme nic. Ano. Je to přesně je to tak, Irenko. Já se nezlobte se na mě. Ne, my se nezlobte. Jsem se rozčílila, protože bojím se o ten svět a chcete, já ho přeju lidem, tento svět, aby lidé žili a naše děti žili a potom další děti a bílá rasa, aby žila a ne, aby bílí chlapi nás nechali demolovat. Je tak, to tak? Tak, je. Řekněte mi něco na to a prosím, omluvte mě, Irena. Ne, Irenko. Volička SPD, ano? My vám děkujeme za zavolání, já vás vždycky rád slyším. Dobře, tak děkuju, tak jsem, já jsem se trošku rozčílila, to mě bude bolet krv. Tak vy to říkáte vždycky tak, jak se říká, na plnou pusu, ale ono je to dobře. Protože mě se
se naštvalo, ten, co přede mnou mluvil, tak mě naštval, toto se nedělá takhle, Vítovou tam vychvalovat a toho blok, volný blok vytahovat. SPD je jediné, který to myslí dobře, a Okamura byl okradený jak volným, tak okradený i předtím, jak byl ještě kdysi Janin, kterou tu stranu byl. Tak jenom měl pořád chudobu, zebrané peníze. Tak zatím, naschle. Mějte se, Irenko, mějte se hezky, naschledanou. Tak, to byla paní Irenka. Jirko, chceš na to reagovat? Paní Jirenka je trošku živelná, jo. Ale jako v pořádku to k tomu patří. Samozřejmě, ano. Že politika je taky ožehavý téma. Já musím vyzdvihnout jednu jako věc, takovou pozitivně, co teda paní říkala. Tak je jasný, že vlastně lidi, kteří se nechali očkovat, tak už se v podstatě, i když jsme v zemi, řekněme, ateistický, tak oddálili se od Boha s tím, že svěřili veškerou důvěru prostě do rukou elit. Mm-hmm. Jo? A v tomhle případě pak nesou i si následky, které prostě tím nastanou. Pokud někdo vymění Boha, ať existuje nebo neexistuje, to je věc druhá, jo? Prostě za bandu nějakých bláznů, psychopatů, magorů, co tady do lidí píchají nesmysly, který prostě jim akorát prostě usazují spike proteiny do cév, kde pak přes to krevní řečiště tak se prostě likvidujou krevní buňky, jo, dochází k těm sraženinám, pak lidi záhadně začnou umírat na různý mrtvice, infarkty a podobně, jo, na různý ty krevní sraženiny a tak dále, jo. To prostě je šílenost a ty lidi bohužel jakoby dobrovolně se tomu oddali, no tak musí taky pak nést i ty následky. Já teda těm spike proteinům, nebo jak se tomu říká, já se tomu moc nevěnuju, ale na druhou stranu v tom středečním vysílání jsem měl zajímavou zprávu, a to byla zpráva od Paul Ehrlich institutu německého, kde byly rozepsané právě počty lidí, kteří obdrželi ty nebo dostali ty vakcinace a jak, kolik z nich v jakém věku mělo ty vedlejší účinky, jak to na ně působilo, kolik bylo dokonce úmrtí, kdy tam ten Paul Ehrlich institut sice opatrně, ale připustil, že je to přímo v souvislosti právě s těmi vakcínami. Hlavní roli tam hrála vakcína, která se jmenuje Comirnaty. Nebylo to zrovna nějak dvakrát pozitivní. Když si vezmeme, že na COVID umřelo celosvětově nějakých žádná celá 0,06% populace. Při moru to bylo 25 až snad 40% a při té španělské chřipce tuším, že 2,8%. Tak v tomto srovnání, to chci jako vyzdvihnout, v tomto srovnání jsou ty úmrtí na ten koronavirus tedy velice, řekněme, nízký. Nechci říkat zanedbatelný, protože to zní ne taktně, ale nízký. A samozřejmě, když si vezmeme, že žádná celá 2% naočkovaných lidí má těžký vedlejší účinky, tak se dostáváme k tomu, o čem si hovořil ty, a to jsou právě ty čísla. Jo, a samozřejmě oni moc dobře vědí, že čísla na lidi působí psychologicky má to efekt u lidí, takže z toho důvodu proto média hlásí, dneska máme nahlášeno tolik a tolik pozitivních, tolik a tolik infikovaných, ale v podstatě ten údaj pozitivně testovaný nebo infikovaný je údaj, který neříká sám o sobě vůbec nic. A v Německu se teď stala právě díky těm Springer Media ta věc, že spolková vláda, já už jsem to říkal několikrát,
od tyhletý incidence upustila a bude ty pandemické opatření, alespoň podle slibů vlády, bude se podle toho upravovat ten Infektionsschutzgesetz, zákon o ochraně před infekcemi, tak, že se z toho vypustí právě ty incidence a že se to bude vlastně dělat podle počtu hospitalizovaných a nemocných lidí. Takže uvidíme, co nás čeká do budoucna. Tak, já tady teď vezmu nějaký SMSky. Zdeňku, ještě jednou si kabrňák a já tě žeru, protože jsi pravdomluvný. Díky, Bohdan ze Slezska. Bohdane, díky moc za milou SMSku. A pak tady máme další. Ahoj kluci, super pořad. Právě čtu článek od nějakého Kovandy na peníze.cz. Jak je vlastní bydlení na nic a že máme jít do podnájmu a kupovat akcie. To je mazec, že je to tak na západě doporučují. Ten manipulační výblitek jako dobrou great reset manipulaci. Ahoj Petr z Prahy. Tak oni se samozřejmě snaží ten great reset, ale jak už jsem tady zmínil, tak ten velký reset oni teďkon mají docela dost hozený, jak se říká, klacky pod nohy, protože víc než možná ty demonstrace, a je to můj takovej, řekněme, názor, nebo možná pocit, no spíš názor, tak na ně, tak oni nepočítali s tím, že lidi se jim víc než teda, že proti tomu budou demonstrovat, že se jim na ty jejich nařízení prostě a zkrátka a jednoduše vykašlou. A to, že se velký množství lidí na ty jejich nařízení a na ty jejich prostě omezování spousta lidí vykašlalo, tak mělo za následek mimo jiné i to, že v podstatě spousta lidí taky pochopila, že ale kurňadyk, ono přece to jde i bez těch omezení. Tak a my máme tady další telefonní hovor. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Honza z Prahy. Dobrý večer. Zdravím oba dva pány, jenom jsem chtěl i zareagovat na ten předčasný telefonát, předešlej. Mm-hmm. Oni ty lidi jsou naprogramovaný na ano nebo ne, jo. Mm-hmm. A já teda nerad jakoby říkám svoje obavy, oni se většinou už vyplnili a radši jsem to ani neříkal, protože už bych asi nebyl, ale moje obava je taková, že oni by mohli teďka opravdu vypustit něco nebezpečného, jo? Ale oni jsou lidi už zblblí dostatečně, ale jak říkám, o peníze tady nejde, jde tady o moc a možná i o, jak bych řekl, regulaci lidstva, no. Otázka je, kdo jim to povolí z vyšších sfér a tak, no. Jinak svoje vlastní rešerše si dělám. Z 20 lidí měli 3 problémy s kočkovadlem. Z toho 2 jsou v podstatě spící panenky, který pořád spí. Ta třetí osoba, to byl nějaký mladší kluk, který skončil na jednotce intenzivní péče. Ale dostal se z toho. Jo. Takže to nebude určitě v promilích, jak pan nějaký tamhle politický tvrdí, protože v promile to by musel být 1 z 1000. A tam se 20 lidí a z 20 lidí je 3, že jednoho odvezou do nemocnice a 2 spí jak spící panenky. Jo, jestli mi rozumíte. Rozumím. To bych musel ze 3 000 lidí vlastně potkat ty 3 lidi ve 20 lidech v tom vzorku. Takže tak děkuju moc. Tak jenom opravdu bacha na to, lidi nepolevujte, stříbro, roušky, vitamin D a 150 nějak N-mol na litr až 160, no. A léky se dají najít vždycky. Tak jo, naschledanou. Tak jo, díky za zavolání, naschledanou. Děkuji za názor. Díky. Tak já k tomu jenom můžu taky vlastní zkušenost z okolí, kterou mám, tak se mi už 3 případy lidí mám, kteří potom na očkování hlásí zajímavou věc, a to tu, že jsou extrémně unavený a vyčerpaný. A už je to třeba měsíc a ty lidi jsou pořád na tom v podstatě s tím stejně. Je to takovej zajímavý fenomén, který jsem se nikde nedočetl,
nebo o kterém se nikde nemluvilo nebo ani nepsalo, ale takhle mi ho tři lidi řekli nezávisle na sobě, takže to je jenom z mojí zkušenosti. Jirko? No, ono totiž většina těch očkovaných, pokud nějaký vedlejší příznaky mají a jsou špatný, tak se stane, že je třeba nenahlásí. Takže oni automaticky berou, že ty lidi jsou v pohodě, oni tu únavu pak řeknou, no tak hodně pracuju, nebo prostě teď je takový divný počasí, tak jsem hodně unavený, jo, a nenahlásí to prostě. No tak oni to berou jako hotovou věc, oni řeknou, hele, tak 100 očkovaček jsme dali, jeden člověk se ozval, no tak 1% budíš, jo. Jo, prostě asi tímhle stylem, jo, nebo prostě ty kontraindikace nebo problémy, které tou vakcínou vznikají, tak neuveřejňují. Proč by to dělali? Jo? Mimo jiný, že jo, Pfizer a tady ty, tak teď platili miliardový pokuty za různý podvody, za vymyšlené studie, jo, proti Invermectinu vymysleli taky jakousi studii, to se pak ukázalo, že je vlastně fejková, že to prostě něco vymyšleného, jo, a tak dále, prostě tak, aby nás mohli pumpovat z peněz, aby všechny zdravotní pojišťovny, které teď momentálně jsou, tak prostě byly skoro na buben. A pak, když člověk bude potřebovat opravdu nějakou pomoc, opravdu nějakou operaci nebo něco, tak pojišťovna řekne, že na to nemá peníze. A kdo to bude platit? Stát. A z čeho to bude platit? Stát? No samozřejmě z daní. A když nebude mít dostatečný výběr daní, no tak vymyslí nový daně, aby vybral víc peněz lidí a tak dále. Takhle to prostě bude pokračovat, jo? To je předem jasný. Tak máme ještě asi zhruba tak 8 minut do konce, takže můžou ještě nám posluchači posílat zprávy SMS-kový a nebo nám můžou i volat. A co se týče tedy toho původního tématu, u kterého jsme byli, tak jak jsem říkal, oni předpovídají, že ta pandemie bude v politice dominovat několik let a bojí se tedy, že ta práce v oblasti klimatu bude do budoucna méně naléhavá. No a Schwab spolu se svými spojenci se tomu chce vyhnout a místo toho vidí, jak krize COVID-19 může otevřít příležitosti k zavedení jejich udržitelné klimatické politiky. No, vlády a společnosti potom byly vyzvány, aby v tomto scénáři učinili samozřejmě jen ta správná rozhodnutí, protože velké části populace si vytvářejí nové sociální svědomí, že je možný jiný způsob života. No a to je poháněno právě úspěšně vytvořeným aktivismem. Protože by mohlo být pro vlády teda návrat ke starému řádu by mohl být pro vlády lákavý, tak by měly být použity čtyři klíčové oblasti k řízení vývoje tím jediným a podle Světového ekonomického fora správným směrem. Je to osvícené vedení, povědomí o riziku změny v chování a aktivismus. Osvícené vedení to jsou vůdci, kteří pochodují v čele boje proti klimatickým změnám v uvozovkách způsobeným člověkem. Tak můžeme tady zmínit třeba velkého politického mecenáše toho zeleného údělu prince Charlese, a nebo Annalenu Baerbockovou. Povědomí o riziku, tak to v nás, to je povědomí, které v nás COVID-19 přitáhl k vzájemné závislosti, no a důsledky neposlouchání vědecké odbornosti zvýšily povědomí. Tady se myslí samozřejmě ty vědecké odbornosti, která byla odsunuta na stranu. Změny v chování, tak tady pandemie nás donutila změnit naše způsoby cestování a spotřeby a přijmout tak ekologičtější životní styl.
No, u mě to mělo opačný efekt. Mě pandemie donutila konečně si ve 40 udělat řidičák a začít jezdit autem. Takže u mě to mělo opačný efekt a jsem tomu velice rád. Opravdovým autem nebo autíčkem na baterky? Prosím tě, opravdovým autem. Opravdovým, na benzín. No, na benzín. Tak a konečně aktivismus. Tady koronavirus inspiroval změnu a vytvořil nové strategie pro sociální aktivismus. Aktivisté v oblasti klimatu, u nichž došlo během lockdownu ke snížení znečištění ovzduší, zdvojnásobí svůj tlak na společnosti a investory. Tak a komplexní zelená dohoda Evropské unie s jejím plánem investovat 1 bilion eur na snížení emisí a zavedení oběhového hospodářství poslouží jako nejpřesvědčivější příklad toho, že úřady koronavirovou krizí neplýtvají. Tak, je to tady v podstatě jasně krásně uvedený, jakými způsoby tady poskytl ten Schwab v podstatě plán na to, nebo návod na to, jakým způsobem dosáhnout tedy těch úžasných zelených cílů. No a my se v příštím, protože už se nám blíží pořad ke konci, my se v příštím pořadě budeme věnovat tomuto tématu i nadále. Jirko, jestli budeš mít čas, tak určitě s tebou zase rád povysílám. Protože my si v příštím vysílání ještě povíme něco o individuálním resetu, Ano, o individuálním resetu a o dalších plánech, které se nám do dnešního vysílání nevešly. A samozřejmě, protože jsem si nechal jako vždy to nejlepší nakonec, tak v příštím vysílání budeme opravdu mluvit docela dost tvrdě k tomuto tématu a v podstatě k tomu srovnání těch událostí, které se dnes dějí s tím Davosem. Já si ještě k tomu připravím nějaký nový informace a podklady přímo z Davosu, který k nám chodí, a budu nadále sledovat i situaci politickou, protože ta je plná zvratu. Mimochodem, baví-li se o politické situaci, tak vážení posluchači, jenom k Německu, tady je zvrat trošičku, protože CDU/CSU spadlo v průzkumech dolů, předehnali je sociální demokrati a nyní to vypadá, že budou vládnout sociální demokraté se svobodnými demokraty a se zelenými. No a pokud by k tomu došlo, tak tady bude naprosto, můžeme říct, neomarxisticky levicová vláda, ale pozitivum to jedno bude mít. CDU by byla v opozici s AfD a CDU už by nemohla uhybat nebo pokračovat v té levicové politice, ke které se stočila, a musela by najet na podobnou dráhu jako AfD. Takže by to mohlo znamenat do budoucna po těch dalších 4 letech, řekněme, nějaký politický narovnání. Ale uvidíme. Já se s vámi loučím. Jirko, tobě moc děkuju za to, že jsi se mnou dneska vysílal, a budu se těšit na příští pátek. No a s vámi, vážení a milí posluchači, se budu těšit ve středu od 18 hodin opět při pravidelných zprávách. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer a pěknou dobrou v podstatě noc, už se dá říct. Jirko, tobě taky přeju pěknou dobrou noc. Měj se. Tobě a posluchačům také hezkou noc. Tak jo. A klidný večer.